Za vchodem uzavřeným starožitnými železnými dveřmi se nachází Žižkova síň. Tady jsou ve veliké z bronzu a skla zhotovené vitríně uloženy tělesné ostatky proslulého válečníka Jana Žižky. Na Moskovně je patrná asymetrie očnic, nosní hrbolek a jizvy po zhojených ranách. Kromě toho tady spatříte pamětní žižkovské mince, hlavičky na hole zvané Žižkovky, kroužkové brnění z 15. století, takzvanou Žižkovu košili, husickou zbraň sloužící k proražení rytířského brnění, takzvaný biják, a několik zpodobnění husického vojevůdce.